Marianko, synchronizuj kamery. Plácni, tleskni. Pořádně. Tak dobrý, máme. Na, tady máš kamerku. Ahoj lidi, tady Tary. Dneska hrát se schovku u hřišti. Dneska budeme hrát schovku na hřišti, já dělám translator. Pokud se vám video bude líbit, lajkujeme, střihneme si, kdo počítá. No jo, ježišmarja, Arianka už přebírá reklamy za mě. A na workshop na Taryka. Kámo, ta je skvělá. Kdo první piká? Kámen, nůžky, papír, teď. To je like, to jsem podělal. Ještě jednou, promiň, já jsem kámen, nůžky, papír, teď. Zabalil. Takže já se schovávám první, ty budeš počítat. Jo. Tak už si chtěla odložit kameru, to vůbec, vem si ji sebou. Jedna, dva. Já se jdu schovat. Já jsem to chtěla, to není fér! Já myslel, že to bude nejvíc geniální schovka se schovat tady v týku za štatum tunelu. Jak to? Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Taky. Sedm, osm, devět. Co pak je? Arianko, co pak je? To by to klouže. To nevadí, ajčiku. 10. Už jdu. Tak kde může být Arianka? Moment. Co to tady vidím? Arianko, ty jsi zapomněla kamerku tady. Jo, co? Tady máš kamerku. Jsi na ní úplně zapomněla, kámo. Tak ty jsi to pičíte, já si jdu schovat. Jdeš se schovat? Jo, už jsem se schovala. A já jsem tě našel. To znovu. Znovu? To jsi zapomněl z kamerku, znovu běž počítat. Ale já už jsem tě našel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, už jdu. Kde může být tady Janka? Tady má nějaký stopy, tady jsou boty, ponožky. Takže by mohla být třeba tady? Je tam, Brouk, našel jsem tě. Ty počítáš, tady počítej. Ne, ty nepočítáš. Počítáš teď ty počítáš. Ty počítáš. Ty. Teď jsem tě tady našel. Mám jít počítat? Jo? A ty se budeš schovávat. Tak já jdu. Jedna, dva, tři, čtyři. Před pikou, za pikou nesmí nikdo stát, nebudu budu hrát. Já už jdu. Takže, kde může být to naše zlobivý děťátko? Tady? Já tam něco slyšel, tam něco červeného, ale Arianka to asi nebude. Že by byla nahoře? Tady není. Jak to? To hřiště je ještě mega velký lidi, tak jako najít tady malý dítě je docela náročný. Za stromem možná bude. Podíváme se. Co? Ona tady není? Ajko. Arianko. Tady je. A tady? Já tě mám! Ty jsi byla tady v té dírce. Jo. Pane bože, já jsem takovej popleta, kámo. Já jsem nevzal doma batůžek s pitím. My měli jsme to připravený, takže jedeme koupit pití. Ty jsi kameramanka? Sedačku točíš. Toč sebe. Ne. Jedeme pro pití. Skoček. Pozor, jezdí tu auta a bacha na ruce, zavřeš dveře sama. No jenom, že tyhle dveře se nedovírají, jak v Audině. O, plácíček! Ať to bylo slabý. Jo, to je lepší, to je nejlepší plácík. Kolik banánů vezmeš? Kolik banánů vezmeš? Tyhle vememe. Vemeš to? Tak pojď. Aha, ona si vybrala. Tak pojď, držíš to? Dej mi něco. Já se sama. Zvládneš to sama? Pomaličku. Placák, moc pěkný. Oh, to mě bolí. Banana ba, banana ba bar. Ba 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 banana. I have a banana too. Oh my god.
Kdo počítá? Ty. Ty nebo já? Ty. Tak já počítám, dobře. Běž se schovat a vem si kameru. Na, hej, hej. Ariano, kamera. Ariánko, tam jsem se schovával, já jsem už nemůžeš. Tak já jdu počítat, jo? Počkej, já si štěsu dám jednu ponožku a jdu schovat. Schovat. Tak to vůbec netuším, kam se ta Ariánka asi schová, vůbec. Tak já jdu počítat, jo? 1, 2, 3, 10. Tak já jdu hledat. Kde by mohla být Arián? Ty kráso, kde? Hele, vidím boty a ponožky. Že by byla zase v té klouzačce? Ne? Tady tentokrát není. Není možný. Haló? Je někdo doma? A že by? Ty jsi až nahoře! Ty jsi byla až nahoře! Ty brouku! Jdeš pryč! Už jsem pryč. Oh, ty jsi tu objevila z čista jasna. Tady mě nenajde. Kde jsem? Teď mě tady nenajde. A tam je. Lekla ses mě? Ariánko, tobě se tady takhle válí kamera? To si dělá srandu ta holka. Ty kráso, ty jsi to zaprasila úplně. Jdu se schovávat, počítej. Kam se schováme? Kam se schováme? A jsem za strom. Kde je? Já ji nevidím. Ona sem nejde ani. Kde je? Ty mě vidíš! Ty jsi mě našla! Jdu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Co pak je, Ariánko? Ty jsi spadla. Ariánko, ty tam jdeš se schovat? Ne. Ne? Ty si tady chceš spíš hrát, viď? Ty nechceš hrát schovku. Kde seš? Nahoře. Nahoře nebo dole? Dole. Kde? Tady. Tady. No, nazdar. Hele, myslíš, že zvládneš takhle vylíst tady tímhle s tím až nahoru? Co? Ne. Zvládneš to? Ne? Šupí to prestu. Taky! Ano? Ty mě běžeš pod tvalou. To je tak málo místa, dámy a pánové. Ty jsi to vymyslela? Králička. Co? Zelená. Ariánko? Bežina. Ty už jsi někdy viděla zelenou kravičku? Kravička nebo travička? Kravička. A tak říkáš kravička. Jsme na konci videa, lidi, my doufáme, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, dávejte lajky. I když tahle schovka se trošku zvrhla v to, že si Ariánka tady na tom hřišti chce jenom hrát, že jo? Jupí! Lajky už tuše! Správně! Dejte odběr na tenhle kanál, tohle krásný tričko, i tohle strašidelná prozkoumávačka najdete na enjoytomoment.cz. Dole pod videem. Color Tricks, tohle je Color Tricks tričko. A nejsmí to tričko taky. Mějte se, ahoj, pozdravujte mámu.